Prostory nedávno otevřeného Science Centra Techmania v Plzni obohatila další expozice. Ta originálním způsobem prezentuje práci výzkumného centra Nové technologie pro informační společnost, tedy zkráceně NTIS. Je to jedno z těch nových výzkumných center Západočeské univerzity v Plzni. Představujeme ho u nás až do 15. srpna takovou hravou, neotřelou formou, kdy se tady ukazuje několik exponátů demonstrujících například principy kybernetiky, to znamená to, s čím ti vědci v nových technologiích pro informační společnost pracují. Najdete tady třeba exponát tepelný štít, který se využívá třeba na plášti raketoplánu, nebo inverzní kyvadlo, demonstrující jeden z hlavních principů užívaných v kybernetice. Můžete si tady zkusit, jak budeme v budoucnu ovládat počítač. Jsem velice ráda, že zde můžeme představit Evropské centrum excelence nové technologie pro informační společnost, a to již jako třetí výzkumné centrum Západočeské univerzity. Navazujeme na loňskou tradici, kde jsme představovali v Techmanii již dvě naše výzkumná centra, a jsme velice rádi, že touto hravou a interaktivní formou můžeme veřejnost seznámit s tím, co v tomto novém Evropském centru excelence budeme zkoumat. Myslím, že je to strašně důležitá věc už nejenom pro nás jako pro město, ale především pro univerzitu. Ona se tady prezentuje svým novým projektem, v podstatě nebo pokračující a dostanuvší se do další fáze. Takže je to další podpora vědy, výzkumu a vzdělávání, a to si myslím, že si dneska děti a mládež zaslouží. Interaktivní expozice je určena skutečně pro všechny generace, které si mohou vystavené exponáty doslova osahat až do 15. srpna. Každý si tady může zaexperimentovat a získat tak bližší vztah k vědě, která se tímto způsobem stává hrou přístupnou skutečně každému.